Dobrý den. Já vás tady vítám na své přednášce. Jsem rád, že jste přišli na přednášku, která má takový to šílený název. Určitě vás zajímá, co myslím pod tím analýzou veřejných Wi-Fi sítí, aneb zákon o hazardních hrách v praxi. Takže kdyby pro případní zájemce, můžete si prezentaci stáhnout z internetu, k dispozici. Mé jméno je Tomáš Tichý, vás tady vítám. Já pracuji pro zeměměřický úřad a jsem strašně štoural. Že prostě mě zajímá jakákoliv veřejná Wi-Fi síť, která nejlépe není zaheslovaná. Takže z přednášku jsem rozdělil na 4 části. Pomíme si důvody, proč to dělám, co jsem k tomu použil, co jsem zjistil a jak pak dopadlo to blokování v praxi. To internetový jsou v uvozovkách schválně, protože jako internet a stránky, ale prostě zákon mluví, že internet má stránky, tak to takhle. Takže zajímalo by mě právě i že vstoupil v zákon platnost o hazardních hrách, který nařídí poskytovatelům připojení blokovat internetové stránky. A mě zajímalo, za jak dlouho takový internetový poskytovatel ty dané stránky zablokuje. Tak jsem začal jako studovat nějaký Wi-Fi sítě a zkoumat, jak prostě to dlouho bude trvat. Takže otázka zní, jako co to je taková veřejná Wi-Fi síť. Si to představuji, že to je nějaká Wi-Fi síť, která je prostě veřejně přístupná, je buď od ní známý heslo, většinou teda ta heslovaná není, může být tady v obchodním centru, v knihovně, v autobusech, na nádražích, prostě kdekoliv. A právě tím, že občas není zaheslovaná, tak jedno důležité upozornění. Nikdy se nedávají automatický přihlášení k těmto Wi-Fi sítím. Zkoušel jsem to, vytvořil jsem si Wi-Fi síť, kterou jsem pojmenoval stejně, jako jsem jmenuje jeden řetězec rychlým občerstvením, připojil si mě asi 4 zařízení. Zkoušel se to jenom v tramvaji, jo? Takže jako opravdu tohle nedělejte. Takže co jsem používal původně? Nejdřív jsem ten skript, to jsem si napsal takový skript, zapsal pro nějaký ND-1000. Bylo to takový nenápadný zařízení. Si, jo, fajn, to bude nenápadný, můžu skenovat. No jenom, že ta Nokia už je 10 let stará, takže se to ukázalo jako nemoc výhodný, protože většinou, než se na tu Wi-Fi připojila, to trvalo jenom 5 minut, pak jako než načetla nějakou stránku, to bylo dalších 10 minut, takže takové jídle analýza, to nebylo ono. Tak jsem to zkoušel, no dobře, tak mám Linuxový telefon s Androidem, tak tam zkusím dát Linux. No, to je sice jako fajn, běželo to nějak, ale já jsem chtěl prostě třeba z té stránky získat nějaký obrázky, ale to jako prostě se mi nějak nedařilo, no. Tak jsem si pořídil, v práci vyřadili Google Nexus 5, tak tam funguje Ubuntu Touch. Řekl, o, Ubuntu to je Linux, to bude fungovat. No a ono funguje, ale prostě má jenom svoje omezení, používá jenom právě ty svoji dotykovou distribuci, takže prostě to taky tam nešlo. Chtěl rozjet tam klasický Linuxový věci, ukázal se jako problém. Jako nakonec se ideální ukázal být notebook, sice je to teda děsně nápadný, jako když to pnete před nějaký obchod a takhle tam operujete s notebookem, tak si na vás všichni koukají, co tam asi dělá ten chlap. Ale jako bohužel to funguje. Ještě mě napadlo jako zkusit Raspberry, ale zase jako napájet Raspberry z baterie, no občas se mi přehrálo a vyplo. Takže jako jsem používal nástroje, takže používal jsem Ping, Traceroute, Purl, a Dig plus Short tím nahrážil ten ping, protože se ukázal, jako, že je mnohem rychlejší a potřeboval jsem zjistit IP adresy těch blokovaných webů. Jestli ta daná Wi-Fi sítě se tam jsou zablokovaný, nejsou. Tak dále mě zajímalo, jako, kam jsem se to vlastně připojil, proto jsem použil nástroj WHOIS. A jak se řeknu, tak když už jsem na nějaký Wi-Fi sítě, tak by mě zajímalo, jako, co tam je všechno za pověšení na ní. Tak jsem zkusil i NMAP a tu Wi-Fi sítě jsem proskénoval. Tak to mě napadlo až teď nedávný době, jsem si řekl, no tak když už jsem na Wi-Fi síti, nejsem v nějaký z Wi-Fi sítí v okolí, tak jsem si jako stáhnul příkazovou verzi Network Manager, to je to NMCLI. Dále jsem si řekl, no jo, a co jako třeba zkusit na té Wi-Fi sítě změnit DNS, tak to je ten etc resolve.conf. Tak ten s pomocí něho změním DNS na nějaký jako veřejný, který neblokují a zkusím, jestli se jako na ty zakázané stránky dostanu. No tak pak používám samozřejmě Google Chrome nebo Chromium, abych právě získal v headless modu obrázek těch daných stránek. No a nakonec všechno si ukládám na Git.
Takže celkem jsem od 1. ledna 2017, kdy ten zákon dotyčný vstoupil v platnost, prověřil 420 sítí. A teď, jak jsem v poslední době ještě skenoval dál ty sítě, tak se mi podařilo získat údaj jako kanál a zabezpečení o dalších 301 sítí. Zpočátku, jakož na té N900 to moc dobře nefungovalo, tak ten sken trval strašně dlouho a moc jsem jako třeba proskenoval dvě za měsíc, takže proto tak jako není to moc tíž velký číslo. Takže tady takový výsledek už té analýzy, budu nepřekvapující. Teda jediné, co mě překvapilo, bylo tady ten jedna Wi-Fina, která vysílala na kanálu 14, který je povolený zatím v Japonsku, v Evropě. V České republice máme Wi-Fi sítě na 2,4 GHz, mít jenom 1 až 13 kanálů. Podívejte, jako nejpoužitelnější jsou 1, 6, 3, 11, to tam taky vysílá těch nejvíc sítí. Tady jako, jak to vypadá na 5 GHz, trošku jako zajímavější, zase nejčastější oblíbený 36. kanál a 44. Co mě trošku zarazilo, byl podíl nezabezpečených Wi-Fi sítí, 248 z nich používá Captive portál, 12 po vás chce prostě nějakou registraci, jakože vám vyskočí hláška, vložte jméno, heslo, zadejte e-mail, vám pošlem něco. A 5 z nich dokonce nechtělo nic. Prostě přihlásí to už to na internetu. Super, paráda. Jako, co mě trošku zalíbilo, jakože už více jak polovina těch Wi-Fi sítí běžela na 5 GHz. Jako super. A tohle mě trošku zklamalo. Narazit na veřejnou Wi-Fi síť, která by podporovala IPv6, je pomalu vzácný. A teď jsem říkal, že jsem proskenoval 420, a když si přečtete 415 a 7, tak to vám 420 nejen vyjde. A tak se ptát určitě proč. No, to proto, že některé Wi-Fi sítě jako jednou podporovaly IPv6 a po druhé ne. Třeba teďkon, když jsem zkoušel to tady dneska na Linux Days Wi-Fi síti, dneska prostě na IPv6 jsem se nedostal. To samé, když chodím občas na konference CZNIC, tak tam prostě jednou to jde, jednou nejde, ale tam je to po každý ta konference jinde, tak tam záleží, kde to jde. Třeba naposled ta konference byla, co dřív byl Linux Expo, co tam končilo, tak tam ta konference prostě IPv6 neměla. Dobře, tak podíl zabezpečování těch už 721 sítí, jo? Tak jako dvě měly webku, no budíš, čtyři měly VPA jedničku, jo? To jsem jako třeba čekal, že jich bude víc. Pak dále 129 sítí se proskenoval, ty měly zabezpečení 802.1x, což mě jako docela překvapilo, že to je hodně populární. 184 VPA dvojku, 265 bohužel jako žádný to byl, tak ty s Captive portálem a takovými blbostma. A 27 podporovalo prostě všechno. Takže, teď jako, co ty vlastně proskenované sítě, tak kdo je provozuje. Tady jsem třeba si myslel, že nejvíc bude vyhrávat O2, no, tak vyhrál to T-Mobile, závis O2, pak Vodafone. Tak tady těch 20 nahoře třeba, můžete zjistit tady, to je GTS, ale to je vlastně T-Mobile, takže to by se k tomu přidalo a T-Mobile by ještě vyhrál víc. Ale to právě přes to WUIS vyšel, že tam jako to provozuje GTS, tak se tam dal GTS. Jo? Třeba je tam i vidět CESnet tady. Myslím, že je ty čtyři. To prostě provozuje třeba síť tady, no. Prostě na různých konferencích, kde se byl jako bezpečnost a IPv6 Day, tam třeba byla IPv6. Takže jak to šlo v praxi? Takže 13. dubna 2016 došel návrh na blokování hazardních her v poslanecké sněmovně. Došlo prostě hlasováním a poslanecká sněmovna schválila. Tak 16. května CZNIC spustil kampaň, že přichází cenzor. Prostě byl na poplach, jako máme ten nějaký zákon, dávejte si bacha. No tak 25. května se ten zákon dostal do Senátu, kde prošel taky. Pak 7. června ho podepsal prezident Miloš Zeman. No pak 1. ledna 2017 zákon vstoupil v platnost. A teď prostě máme nějaký zákon, co nám něco ukládá, ale kdo to má dělat, jak to má dělat, proč to má dělat. To jsme se dozvěděli až 16. ledna, když šel metodický pokyn ministerstva financí. No prostě řekl, jako, že, že se má blokovat pomocí DNN záznamu, tak dále. Tak první záznam se objevil až 26. července a zablokoval doménu 1xbet.com.
když se tak ještě bavíme díl, pak prostě postupně přidávali další a další domény, až pak jako 15. února 2018, nejenom prostě ten seznam narost na 90, o 95 dalších klonů stránek 1 xbet něco. Jo? Mimochodem ten seznam je úžasné PDF, který obsahuje textovou vrstvu a prostě je úžasný. Je to strojově čitelný a když prostě nějaký záznam přestane být, tak se černě začerní. To ještě nevíme, jestli se tak nestalo. Aktuálně jako k 31.7.2019 tam nastala poslední změna, ten seznam má 25 stran a 121 záznamů. Z nich 99 z těch záznamů právě obsahuje doménu 1xbet něco. Takže jako drtivá většina. Jako druhý takový je tam Betvor, který má asi 11 záznamů tam. Takže a teď jako ty sítě, co jsem proskenoval, tak jako jestli blokují hazard nebo ne. Tady vidíte, jako, že většinou jo, někteří ne a někteří jenom jako částečně. To znamená částečně. To částečně je jako, že třeba společnost O2 neblokuje jednu stránku, teď si pak povíme dál, ale to jsem tam nedal, že to by bylo to číslo daleko větší. A je to tam z toho důvodu, že prostě třeba můj poskytovatel internetu tak jako blokuje nějaký ty první z toho seznamu a pak na ty ostatní už se vykašlo. Prostě neblokuje a prostě pokračuje takhle dál. Takže. Takhle je ukázka, on to asi blbě vidíte, ale prostě když otevřete v síti O2 zakázanou doménu, tak vám vyzvalo jenom takováhle jednoduchá zpráva. No. Dobře, no. Takhle jako týmoval se trošku víc, graficky snažil víc. Vodafone, UPC, takový jako povědomí, si zapamatuji ten design. Pak ještě se narazil na blokování sítě Havel, který byl jen takový zprávo. A docela zajímavý bylo ČD Telematika. Říkal, proč mi to furt píše It Works? To jsem jako zkoumal, pak aha, já mám zapnutý web na svém lokálním notebooku, tak mi to ukazuje, tak se tam napsal něco svýho a napsal mi to něco svýho. Tady to jsem tam ale nedával. Tak jako třeba Cestnet má takovouhle stránku. To používá třeba i můj poskytovatel. Vytvořili tady Ondra a vychází z designu Michala Špačka. Ale byl by, proč si nepoužil to Michala Špačka, protože ta dává návratový kód 200, když to tady dává návratový kód 451 nedostupné z právních důvodů. Takže máme ten metodický pokyn, kterým se píše, že adresy internetových stránek, na nich lze provozována internetová hra v rozporu s paragrafem, blablabla, jsou identifikovány doménovým jménem, a to doménou prvního a druhého řádu, budou tedy zveřejňovány v následující podobě. Doména druhého řádu, doména prvního řádu. A příklad je nepolovená internetová hazardní hra.cz. No, když se podíváte, tak ten odkaz vede přesně sem a právě to je doména, kterou si zaregistroval Michal Špaček a vypadá dost podobně, akorát je to třeba i návod, jako být blokace takhle. V tomhletom příkladu, tak se nám jako v tom seznamu objevila takováhle doména 9. listopadu 2018. Má právě CS Sporting Bulls 174. Teda nemůžu počítat, a to je to doména třetího řádu. A to je právě ten příklad společnosti O2, která tuhle doménu neblokuje. Jak on řekl, blokovat domény druhého, prvního a druhého řádu, tak to nezablokovali. No. Třeba takový... Jo... Třeba taky se jako řeknu, tak máme takovou pěknou funkci, která se jmenuje CDTSH, tak se kouknu, jako co třeba takový 1xbet má za domény. Tak se zjistil, že má jako celkově 203 domén, no to teda k 5. březnu, protože když jsem to chtěl udělat před přednáškou, tak mi bohužel ten server jako padal, tak jestli má už tolik domén, nevím. Z toho druhého řádu bylo 113 a zbytek 90 byl domény třetího řádu. Takže jsem jako vybral takový nějaký zajímavý. By teda jedna tadyhle by se dala jako čtvrtýho řádu, ale nenávyk i v tom. Zajímalo by mě, jako kdyby přišlo zablokovat nějaký z těch stránek, jestli jako, jsme zablokovali, jestli celou tu, nebo jako zablokovat takovýhle pěkný, komtv třeba, na kterém běží celý Tajvan. Nevím, bylo by to asi zajímavý. Takže pár perliček z natáčení. Já jsem zkoumal v rámci toho svého skriptu, jak to vypadá, když se dostanu na APčko toho Wi-Fi routeru. Tak u Českých drah normálně na APčku běží jejich palubní portál, což je super. V společnosti Arriva, která sponzoruje, provozuje taky vlaky, tak tam jsem se jako
No, nikam nedostal. Taková další perlička. Dřív společnost UPC měla takovouhle pěknou stránku. To bohužel není můj obrázek, ten pochází tady z živě.cz, ale to nezaznamenalo, prostě tam napsali, jo, nedostupný správných důvodů. A jako další perlička, ještě z natáčení, tak jako jsem se jednou dostal do sítě, která jako byla přesměrována někam do Anglie, tak jsem si říkal, tak to zkusím v Anglii a tam jako na mě skočilo takovýhle blokování. Jako dobrý, no, tak proč ne. Jinak mimochodem, Curaçao je nějaký ostrov v Karibiku a patří pod Nizozemsko, jo, ale nevím, že co, mají takovýhle to. No a tak jako jednou jsem se k jedné síti přihlásil, ta se jmenala Asus něco, to jsem to vám nebudu říkat, jako, ale na mě skočilo tohle, tak jsem si říkal, no, jsem si vygooglil, jako, že výchozí jméno a heslo od Asusu je admin, admin. Jsem říkal, to musím zkusit. Aj. Tak jsem se jako dostal na rozhraní, tak jsem říkal, tady takový pěkný žlutý vykřičník, co asi dělá. Aha, tady je jako dostupný nový firmware. Tak jako to tlačítko aktualizovat, to se mi strašně líbí, tak se na ně kliknu. Je nový firmware. Tak jsem řekl, tak když už jsem na to, tak já budu hodnej, aktualizujem firmware v routeru. Se stáhnul, začal se stahovat a nainstaloval se. Akorát jako ta hláška, restartujte ručně, no, budiš to, tak nevím, jestli se ta Wi-Fi síť rozbila, nevím. Já jsem tak chtěl jako jim to říct, tak se stažil druhý den, když se tam přihlásil, jsem zkusil zjistit, kde ta Wi-Fi síť byla, ale už tam nevysílá, tak nevím, jsem to rozbil, jestli ji přejmenovali, nebo nevím. Tak jo, to by bylo všechno, děkuji vám za pozornost. Teď si dáte prostor pro nějaké dotazy. Většinou zopakuju dotaz toho koláče, který DNS neblokovali, jaký měli DNS. Většinou měli právě buď svoje DNS jako na routeru, nebo používal DNS Google. Jaký dotaz? Jo, tam ještě. Já rozopakuju dotaz, jestli by bylo technicky možné, když by na webu běžela nelegální hra a legální provoz, jestli by bylo technicky možné zablokovat jenom tu hru. No tak jak je ten zákon napsaný, tak máme blokovat prostě ten DNS dotaz, tak jako ne, že se blokuje celý web. No. Technicky, bylo by to obtížné teda. Ještě tady dotaz. To jo, jestli tam, jestli třeba to je jedna XBET používá jednu adresu pro asi 30 serverů, jo, ale kdyby na tom běžel, kdyby byla ta IP adresa jenom pro ten jeden konkrétní server, tak jo. Tam ještě taková perlička, když jsem byl v Německu, tak jsem se samozřejmě dostal na 1xbet.com. Kdybyste měli zájem, tak jedna taková drogérie tady jako v republice, tam má německou síť, takže ta se dostanete taky. Pak jsem prostě se vrátil z toho Německa a teď odevřu tu 1xbet a teď mi to jako nešlo. A teď oni používají HSTS, mě se to uložilo do prohlížeče a pak už jsem se tam nedostal, protože většina těch blokovaných stránek neběží zabezpečeně, že jo. Má někdo nějaký dotaz? Ano?
Pokud dotaz, že pro hráče stačí mít VPNku, no nemusí mít ani VPNku, stačí si změnit na DNSK třeba na Google a pak to funguje taky. Teda kromě služby 1x.com, která to v naší republice vzdala, a když se tam člověk pokusí dost přihlásit, tak to může, to bude vidět. Tak tam jako se zobrazí hlášení v ruském jazyce, jakože služba je zablokovaná a že zkouší získat povolení. Tady bude. Já to mám na druhém notebooku, sakra. No tak neukážu. Tak to by bylo všechno. Děkuji vám za pozornost.